Milí přátelé, přeji vám krásný den a vítám vás v dalším okénku do historie. Tohle je takový trošku speciál, protože my jsme v mimořádných prázdninách. Máme se učit nové učivo v 5. třídě ve vlastivědě. A já trošku nestíhám vyrábět všechna ta opakovací videa. Proto jsem tu sérii opakovacích videí přerušil a posuneme se rovnou až k učivu tohodle školního roku. Ale abychom si trošku jako přece jenom udělali malinko vzpomínku na minulost, na to, co bylo loni ve vlastivědě, tak si spolu něco popovídáme. Prosím vás, nelekejte se té popsané tabule, to jsou poznámky hlavně pro mě, abych já věděl, o čem chci povídat. Tohle video je vlastně spíš pro ty zájemce o historii, nebo pro ty z vás, kteří si chcete ještě jako něco opravdu zopakovat před tím, než se pustíme do učiva 5. třídy. Nazval bych to možná třeba panovníci v českých zemích před příchodem Habsburků, protože my letos v tom 5. ročníku budeme mít Habsburky. Teďkon, jak to tady funguje na té tabuli? Tak nahoře jsou takové 4 bobliny, Přemyslovci, Lucemburkové, Jiří z Poděbrad, Jagellonci. To jsou vlastně panovnické rody, nebo tady je jeden panovník v českých zemích. Nejstarší jsou Přemyslovci, takže takhle postupuje čas. No a v těch sloupečcích jsou nějaké informace, o kterých já chci povídat. Takže pojďme na takový rychlý výlet do naší historie. Tak, Přemyslovci. Přemyslovci to je historicky nejstarší doložený panovnický rod v našich zemích. My tady máme poznámku už od 9. století, protože my o nich víme už z doby, kdy vlastně české země patřily ještě do takzvané Velké Moravy, do Velkomoravské říše. Možná si vzpomínáte, možná vám vzpomínky budou naskakovat nějaké z loňského školního roku. O Přemyslovcích víme, že panovali nejméně 430 let. On ten rod je třeba ještě starší, ale nemáme důkazy. Celkem se vystřídalo na vlastně panovnickém trůnu 30 přemyslovských panovníků. Je tady jméno Bořivoj. Bořivoj je vlastně první historicky doložený přemyslovský kníže. Jeho manželka se jmenovala Ludmila a my je potkáváme ještě na Velké Moravě, když Bořivoj s Ludmilou přijali křesťanskou víru a dali se na Velké Moravě pokřtít. To je teda ještě konec toho 9. století. Další jména, která tady máme, jsou Václav a Boleslav. To byli vnukové Bořivoje a jsou to bratři. A vy si možná trošku začínáte vzpomínat na jejich příběh, který je hodně smutný. Václav byl starší, takže se ujal vlády a byl to muž velmi vzdělaný a citlivý a mírumilovný. Za jeho vzdělání může jeho babička Ludmila, to jsme se tenkrát učili. A Václav se snažil panovat tak, aby se to jeho české knížectví co nejvíc vyhnulo válkám. To znamená, třeba posílal peníze do Německa, aby si tím zajistil mír. To se nelíbilo jeho bratrovi Boleslavovi. A tak bratr Boleslav svého bratra Václava nechal zavraždit, nebo dokonce možná sám to byl, není to úplně historicky jasné, pravděpodobně roku 935. Takže smutný příběh nám to jenom ukazuje, že naše a nejenom naše dějiny jsou plné takových událostí, které jsou smutné, násilnické a krvavé. Mám tam poznámku knížata. To proto, že tihle panovníci přemyslovští nebyli králové, to znamená naše kraje nebyly království, bylo to knížectví. Když tenkrát někdo měl být král, tak by musel být jmenován nějakou vyšší autoritou do té královské hodnosti. Takže většina těch přemyslovských panovníků byla knížata. Pak je tady poznámka, že přece jenom se ale přemyslovci dočkali královských titulů. V podstatě tady máte za sebou vyjmenováno 5 přemyslovských králů, ale ještě než tihle přišli na scénu, tak se mezi přemyslovci objevili 2 králové, Vratislav a Vladislav, ale pozor, ti první 2 králové neměli ten královský titul jakoby dědičný, to znamená jejich synové pak nebyli králové. Až teprve Přemysl Otakar I. tomu se podařilo získat královský titul
ale s tím, že jeho syn a pak další synové budou dědit ten královský titul, což je docela významné. Máte tam rok 1212, co se pěkně pamatuje. A možná si vzpomínáte na název té listiny, která vlastně o tom to dosvědčuje, to, že Přemysl Otakar I. získal ten královský titul dědičný, byla to takzvaná Zlatá bula sicilská. Jeho syn se potom jmenoval Václav I. a my se přesuneme až k vnukovi, k Přemyslu Otakarovi II. Tomu se taky říkalo král železný a zlatý, to proto, že to byl celkem zdatný válečník, takže vyhrál hodně bitev. A byl to i král bohatý, on totiž využíval stříbrné doly v Jihlavě a pak v Kutné Hoře, aby naplnil královskou pokladnu. A proto se mu říkalo král zlatý, i když to bylo hlavně teda stříbro. Bohužel hodně toho taky potom proválčil, toho majetku. Nicméně máte tam ještě poznámku. Města. Říká se, že tenhle ten Přemysl Otakar II. Založil asi 25 nových českých měst a taky spoustu hradů. Takže to byl docela činný panovník. Jeho syn byl Václav II., ten byl mírnější povahy asi než tatínek Přemysl Otakar II. A Václav II. Je známý tím, že dal razit ze stříbra takzvané pražské groše. To znamená, v podstatě uvedl do života, do oběhu novou měnu, což mělo dobrý dopad na naše hospodářství. Takže to byl takový ekonom, dalo by se říct. Pozvedl české krajiny, české království ekonomicky. Václav II. Jeho syn Václav III. Vládl jenom velice krátce, asi jenom jeden rok, protože byl roku 1306 zavražděn v Olomouci. Ta vražda nebyla nikdy pořádně vyšetřena, takže se neví přesně, kdo za tím stál. Zkrátka zemřel a on byl mladého věku. Vy si někdy představujete krále jako vousaté muže s korunou. Tomu Václavovi III. Bylo teprve 16 let, když byl zavražděn. A protože neměl potomka, žádného mužského, tak se říká, že rod Přemyslovců tím Václavem III. Takzvaně vymřel po meči. Kdyby nezůstal ani žádný ženský potomek, žádná dívka nebo žena, vymřel by i po přeslici. Ale to se nestalo, protože Václav III. Měl ještě sestry. No a tak, když země přišla vlastně o krále, mladíčkého, ale přece jenom, tak se přemýšlelo o tom, jak zajistit to království dál. No tak jedna z těch sester Václava III., Eliška, byla provdána za panovníka, který se jmenoval Jan Lucemburský. A tím se na český trůn dostávají na místo Přemyslovců Lucemburkové. Lucemburkové to není český rod, to jsou cizinci. Jan Lucemburský je známý tím, že měl rád turnaje a bitvy, moc se tady v českých zemích nezdržoval, takže za jeho vlády to království pustlo. Bylo prostě slabší a slabší a bylo tady čím dál tím méně bezpečné, protože tam, kde není král, kde není královské vojsko, tam se rozmáhají zloději, lupiči a loupežníci a kupci se vyhýbají takovým krajinám a ta země ztrácí samozřejmě. Naštěstí jeho syn, Karel IV., který se původně jmenoval Václav, pak dostal jméno Karel, tak jeho syn Karel IV. Byl úplně jiný než tatínek Jan Lucemburský. Po mamince byl Přemyslovec, ale ono se víc počítá po otcích, takže jakoby Lucemburg, teda říkáme. Karel IV. Je taky někdy nazýván otcem vlasti. Pravděpodobně, nebo téměř jistě, to byl nejlepší panovník, kterého kdy české země měly. On si oblíbil české krajiny, oblíbil si Prahu a protože byl velmi vzdělaný, ovládal několik cizích jazyků, uměl psát a číst, tak mu to taky dobře myslelo a navíc byl docela i statečný v případném boji, tak to české království velice pozvedl. Vy si asi pamatujete nejspíš takové stavby jako třeba chrám svatého Víta v Praze, nové pražské město nebo modernizace budování Pražského hradu, kamenný most, který se dnes jmenuje Karlův, také jeho dílo, nebo založil tu stavbu, hrad Karlštejn, korunovační klenoty a Univerzita Karlova v Praze. Takže za Karla IV. Byla Praha opravdu takové evropské středisko vzdělanosti, ekonomiky a života, dalo by se říci. Karel IV.
Další dva mužové, Václav IV. A Zikmund, jsou bratři. Jejich tatínek je právě Karel IV., ale každý měl jinou maminku, protože Karel IV. Měl 4 manželky, ne teda najednou, postupně, ale tito dva bratři každý měl jinou maminku. Václav byl starší, to znamená po tatínkovi Karlovi zdědil královskou korunu a stal se králem. Václav nebyl asi hloupý muž, byl i vzdělaný, ale moc na králování nedbal, měl rád zábavy. Říká se, že tady choval v Praze nějaká i zvířata z cizích krajů, možná i lvy, něco podobného. Zkrátka království zase upadalo a tak vlastně ta země se dostávala do stále větších potíží. Navíc, kromě toho, že se teda Václav IV. Hádal se šlechtou, začaly problémy v církvi. Církev, namísto toho, aby se starala o věřící a byla pokorná a tichá a milosrdná, no tak církev si začala opatřovat majetky, začala prodávat takzvané odpuštění, odpustky jste možná slyšeli. Zkrátka ta církev, jak tehdy byla, selhala. A proto se v té církvi čas od času objevovali muži, kteří proti tomu úpadku církve nějakým způsobem vystupovali. Jedním z nich byl Jan Hus, český kazatel. Jan Hus, to je velký příběh na nějaké samostatné video, nakonec doplatil životem za svoje úsilí. V roku 1415 byl upálen, když ho církev odsoudila jako kacíře. To ještě královal Václav IV., ale situace se komplikovala v českých zemích. Nakonec došlo k husitským válkám, na jejichž počátku Václav IV. Umírá. No a na trůn by měl nastoupit Zikmund. On se o to pokoušel, ale nebyl národem přijat. Vypukly husitské války, to je další velká kapitola. A tak vlastně to byla složitá doba, kdy země hodně trpěla. Zikmund uspořádal několik křížových výprav proti husitům, neuspěl, byl vždycky poražen. Tak nakonec musel počkat, až husité sami vlastně se rozhádají mezi sebou a poslední bitva, kde ti nejradikálnější husité prohráli, ta byla roku 1434 u Lipan. Můžeme tenhle ten rok považovat za jakýsi konec husitských bojů. A tehdy se na trůn dostává právoplatně, protože to byl vlastně další Lucemburg v pořadí, dostává se Zikmund. No, Zikmund nekraloval příliš dlouho, protože byl vážně nemocný a brzy umírá. Po jeho smrti krátce kraloval jeho zeť, to znamená manžel jeho dcery, ale i ten brzo umírá, zanechává za sebou syna, který se ale narodil až po smrti svého tatínka, takže se mu říká Pohrobek, Ladislav Pohrobek. Ten syn se nemohl ujmout vlády, protože byl vlastně maličké dítě. Tak v podstatě se dá říci, že nějakou dobu bylo České království bez krále. Ale staral se o něj od České království jeden významný člověk, nebo šikovný člověk, takový schopný hospodář, a ten se jmenoval Jiří Spoděbrat. Jiří Spoděbrat vlastně dělal takového zemského správce, dal spoustu věcí do pořádku po těch husitských válkách a to České království docela jako vzkvétalo za to jeho správcovství nebo spravování. Když se měl vlády ujmout ten Ladislav Pohrobek, vlastně kvůli kterému Jiří Spoděbrat byl správcem, protože byl ještě malý chlapec nebo mladík, tak ale Ladislav Pohrobek brzy umírá, říkalo se mu král Holec, protože měl takový mladiství vzhled a za jeho kratičkého králování bylo v zemi velmi jaksi dobře ekonomicky, tak se říká, že za krála Holce byla za groš ovce, jakože bylo levno, ale za to mohl hlavně Jiří Spoděbrat, ten se o to postaral. Takže zkrátka, tady ten mladičký král Holec, ten Ladislav Pohrobek, umírá. Trošičku někdo podezíral možná Jiřího Spoděbrat, že mu usiloval o život, aby se mohl stát králem, ale prokázalo se později z kosterních pozůstatků, že trpěl leukémií ten Ladislav Pohrobek, takže nebyl připraven o život žádnou úkladnou vraždou. Nicméně otázka, kdo bude král, byla zase na stole, jak to vyřešit, tak se česká šlechta rozhodla, že by králem mohl být právě ten schopný správce Jiří Spoděbrat.
A je to velmi zvláštní příběh, protože Jiří z Poděbrad nemá vůbec královskou krev. Není z žádného panovnického rodu. Je to dokonce příslušník nižší šlechty, takže bylo téměř nemyslitelné, aby se takový člověk stal králem. Přece jenom byl zvolen, stal se králem v Čechách. Říkalo se mu husitský král, protože on vlastně jakoby následoval myšlenky a učení Jana Husa. Jiří z Poděbrad byl velmi schopný panovník, to už jsme předtím jako říkali, že byl šikovný a schopný. Zemi vedl velmi dobře, snažil se vždycky s protivníky vyjednávat, byl to dobrý politik, takže než aby se pustil do války, raději vyjednával, což často bylo velmi úspěšné. A mám tady poznámku Turci. Turci, to bylo velké nebezpečí pro Evropu, které se valilo od jihovýchodu z Osmanské říše. Turecko se jmenovalo Osmanská říše. Tak tady ti Turci se valili do Evropy a chtěli si podrobit evropská území. No a už i Jiří z Poděbrad s nimi měl potíže a mnoho jiných evropských panovníků. A tihle ti Turci vlastně byli příčinou toho, že se vždycky evropští panovníci snažili vymyslet něco, čím by je zastavili. A Jiří z Poděbrad měl zajímavou myšlenku. On se snažil spojit evropské panovníky do takového nějakého svazku. Dneska bychom řekli něco jako Evropská unie. A v tom svazku ti panovníci evropští měli spolupracovat, neměli spolu válčit, ale naopak měli se spojit v boji proti Turkům. No nicméně evropští králové a císaři takovou myšlenku nedokázali nějak zvládnout, ještě bylo moc brzo, takže to úsilí Jiřího z Poděbrad nakonec vyšlo na prázdno. No, když Jiří z Poděbrad zemřel, tak už jako předtím, než umřel, vyjednal nějaké další nástupnictví na český trůn, tak po jeho smrti na českém trůnu na nějakou dobu usedli Jagellonci. To byl polský panovnický rod. První z Jagellonců byl princ Vladislav, tedy potom tedy král. Vladislav byl král, který vládl poměrně dlouho, myslím 45 let, což je hodně na tu dobu, vydržel na trůnu. Říkalo se mu král dobře, protože on byl takový nerozhodný a když šlechtici po něm něco chtělo, tak jim vždycky vyhověl, odpovídal jim dobře, dobře, zařídíme to, takže říkali mu král dobře. Po něm pak nakrátko ještě vládl Ludvík. Ludvík, jeho syn, se musel ujmout vlády, když mu bylo 10 roků, se vlastně stal králem, takže mu říkali král dítě. A vládl 10 let, když mu bylo 20 roků, tak potom padl v bitvě u Moháče, což byla právě bitva s Turky. Tam Turci měli poměrně velké vítězství, pak táhli na Vídeň. Zkrátka, český král Jagellonec Ludvík padl v bitvě u Moháče, on asi nepadl v boji, ale spíš na útěku někde v bažinách. A ten rok 1526, to je rok, kdy vlastně na český trůn po Jagelloncích nastoupí Habsburkové, ale to už bude učivo tohodle nového pátého ročníku. Tak, proběhli jsme to rychle, snad jste si třeba i na něco vzpomínali při tom povídání. Rozhodně tyhle vědomosti nejsou tady proto, abyste se je učili z paměti, ale mělo vám to nějakým způsobem jako vytvořit přehled o tom, jak ty naše české dějiny v těch dobách od nějakého 9. století až do začátku 16. století probíhaly. Já se s vámi zatím loučím, milí přátelé, přeji vám klidné dny, buďte zdraví a budu se těšit u dalšího videa a to už bude o Ferdinandovi, čili prvním habsburském panovníkovi na českém trůnu. Nashledanou.